vlastně dneska zdravím u krátkého preview toho, co nás čeká v nejbližších týdnech. Bude toho dost, ale naštěstí budu mít nějakou kratší dovolenou, takže se v té dovolené k tomu dostanu snad zodpovědně. A samozřejmě Ryzen 1950X už jste viděli, víte, že ho mám, ale taky je potřeba ho něčím pořádným chladit. A jelikož pro TR4 nemám žádný chladič, vyjma starýho AMD FX All-in-One, tak tady je něco opravdu pořádného. Je to Enermax Liquitech 360, který je určený pro AMD Threadripper, čili socket TR4. A co je perfektní, má to 100% pokrytí IHS procesoru, tudíž odvod tepla bude vynikající. Máme tady informace, že vlastně je možnost s tím uchladit až 500 W TDP jenom za procesor, čili předaktovaný Threadripper by neměl být problém. Tady se podíváme ještě na zadní stránku krabice, kde máme informace, že samotný blok je měděný a potom radiátor má taky měděný základ s hliníkovým žebrováním. Vidíme tady vlastně možnosti napájení i samotné rozměry. Vlastně jsou k tomu dodávány 3 ventilátory, jak za chviličku uvidíte, a taky teplovodivá pasta. Tady potom samotné ještě souhrnné informace. Instalace je velice snadná. A tady ještě samotný rozpis rozměrů, čili šířka je 120 mm, dílka je ohromných 394 mm, takže toto bude můj nejohromnější all-in-one, který mám a jednoznačně používaný na tenhle ten monstrózní procesor. Už se těším na overclocking a ukážeme se v jiném videu a i v psaném článku, jak je schopen to uchladit a co vůbec s tím Threadripperem jde. Tak nyní se podíváme do krabičky a hnedka vám ukážu, co je uvnitř. Když rozbalím vlastně obsah krabice, najdeme tam manuál, což Enermax dělá velice, řekl bych, jasný, přehledný, co se týče instalace samotného chladiče. Ta je opravdu velmi jednoduchá, intuitivní. Pak z jiného obalu jsem vydal ještě další obal, ve kterém je schovaná teplovodivá pasta a spousta instalačních šroubků. Pak tu máme vlastně Molex redukci na napájení a další vlastně kablíky, které slouží k zapojení třeba do desky. Tady potom máme trojici samotných ventilátorů, které jsou klasické 120, jak můžete vidět i z druhé strany. Dosahují otáček až od 500 do 2300, čili průtok by mohl být velice slušný. A má to vlastně i antivibrační gumové podložky, takže by ventilátory mohly být i poměrně tiché. A teď už nás bude zajímat asi opravdu to hlavní, což je tento monstrózní chladič. Já jsem jim dal taky z obalu a můžete se podívat, že opravdu rozměrově to je o nich 360 mm s tím, že z boku vidíme potom logo Enermax. Hadice jsou opletené. Tady možná na ty zelenější to bude vidět lépe. A napájení samotné pumpy je, tady to podaří, samotný 3-pin. Potom tady máme vlastně ten samotný blok s nápisem Enermax. Je to ohromný kus plochy. S tím, že vlastně můžeme se podívat, že uchycení potom je, jako má TR4, vepředu dvě menší rozteče a vzadu má dvě malinko širší rozteče, takže to není možné dát naopak. Pardon. Tady potom vlastně vidíme
samotnou styčnou plochu, která pokryje celý ohromný procesor Threadripper, a na instalaci se podíváme v jiném videu.